Dobrý den, vážení diváci. Ve zpravodajském magazínu Jindřichohradecké televize vás teď čekají reportáže i pozvánky od Vajgaru. A já vás ráda provedu. Městská hromadná doprava v Jindřichově Hradci do nového roku vjela novými autobusy. V rámci pravidelných obnov totiž ČSAD Jindřichův Hradec zakoupila dva vozy Mercedes-Benz Conecto. Celková investice vyšla společnost na 12 milionů korun. V rámci pravidelné obnovy vozového parku získala městská hromadná doprava v Jindřichově Hradci na začátku letošního roku dva nové autobusy Mercedes-Benz Conecto. Typově je to stejný, my nemůžeme ze smlouvy nasadit nějaký jiný autobus, než je daný smlouvou. Technické vybavení se zase shoduje s tím, co měli starý autobusy, to znamená, jsou vybaveni klimatizací, mají nástupní plošinu pro vozičkáře. Nízkopodlažní modely splňují nejpřísnější emisní normu Euro 6 a zajišťují bezbariérový nástup i výstup. Autobusy jsou vybaveny vnějšími i vnitřními informačními tabulemi a systémem hlášení pro nevidomé. Ty dva nové autobusy samozřejmě už jsou moc potřebné z důvodu toho, že možná někteří občané, kteří jezdí pravidelně, zjišťují, že více jsou nasazovány i třeba modrobílé autobusy, že to úplně zjednoduším. Takže věřím tomu, že tyto dva autobusy budou sloužit do konce této smlouvy, kterou máme, a následně samozřejmě jsme připraveni v rámci té soutěže i získat některé modernější prvky do těch autobusů. Tento autobus je ve standardním vybavení, tak jak to máme ve smlouvě, takže věřím tomu, že pro občany to bude prakticky jenom v tuhle chvíli plusová věc, hlavně, jak už asi řekl kolega Vaňas, který to má tady na starosti u nás v Jindřichově Hradci, tak mi se hrozně líbí, že ty autobusy jsou vybaveny, řekněme, dvoumístným prakticky místem pro kočárky a pro vozičkáře. To si myslím, že to bylo moc dobře, protože v těch standardních starších autobusech ten prostor byl velice malý a samozřejmě ty problémy na našem MHD byly. Takže tady bych chtěl ještě jednou poděkovat i, že mysleli na tento prostor, který byl problémem i v minulosti. Nové autobusy jsou ve žlutomodrých barvách městské hromadné dopravy v Jindřichově Hradci. Spolu s dalšími pěti obsluhují cestující na 10 linkách ve městě. V současné době máme nasmlouváno 540 tisíc kilometrů ročně, jezdíme to 7 autobusama a jeden náhradní autobus, který tak jako ve smlouvě máme. To znamená, že a to nové připravené MHD, který počítáme na těch 10 let nově vysoutěžený, tak protože nejsme dneska schopní už dělat nějaké zásadní změny, když přijdou nové věci, nové změny, které potřebují občané třeba s někam se dostávat, tak v tuhle chvíli v tom novém výběrku budeme počítat s 8 autobusama, abychom dokázali pro občany během toho roku i měnit ten jízdní řád lépe než v současné době. Nové autobusy cestujícím nabízí kapacitu 30 míst k sezení a 74 na stání. Stejně jako ve všech ostatních vozech Jindřichohradecké MHD je v nich možné platit bankovní kartou. Cestující také oceňují klimatizaci a dobrou zprávou je i to, že jízdné se pro letošní rok nezdražovalo. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. Skoro celý půl rok budou letos trvat dopravní omezení v Nežárecké ulici. Vyžádá si je oprava mostu přes řeku. Práce tu mají vypuknout v červnu. Rekonstrukci mostu v ulici Nežárecká plánuje město na letošní rok. Silniční přejezd přes řeku tady bude nutné kompletně přestavět. Investiční akce počítá se sesazením stávající nosné konstrukce mostu, s její náhradou a se zbudováním zcela nových železobetonových úložných prahů se závěrnými zítkami i s dalším příslušenstvím k mostu. Zadání veřejné zakázky odsouhlasili radní Jindřichova Hradce ještě na konci loňského roku. V tuhle chvíli probíhá vyhodnocování nabídek zhotovitelských firem. Práce na mostě mají začít k 10. červnu a trvat budou skoro půl roku. Mezní termín dokončení je stanovený na konec letošního listopadu. Rekonstrukce přitom počítá s úplnou uzavírkou mostu, jak pro automobilovou dopravu, tak pro pěší, a to po celou dobu stavby. Město Jindřichův Hradec připravuje záměr na využití chátrajícího domu v Nežárecké ulici číslo popisné 62. Měl by zde vzniknout příjemný prostor pro bydlení. Budova, kterou vlastní město, se nachází v historické zástavbě a má dobrou dostupnost do centra. Při rekonstrukci se počítá s využitím soukromého kapitálu. Bytový dům v Nežárecké ulici číslo popisné 62 v Jindřichově Hradci už dlouho chátrá. Je ve vlastnictví města a to nyní uvažuje o jeho rekonstrukci a využití pro kvalitní bydlení. V současné době se situace vyvíjí, takže jsme byli
Na jednání v Praze, kde jsem byl s naším městským architektem a snažili jsme se inspirovat, jak přistupují k těmto objektům u nich, případně i k jednotlivým lokalitám. Na základě zkušeností, které jsme si tam nazbírali a které jsme měli možnost odkonzultovat, bychom rádi přistoupili k ideovi zpracování ty myšlenky rovněž formou budoucí projektové dokumentace. Důležitý asi z toho hlediska je, abychom věděli tu finální podobu, vychází se z ty úvahy, nebo spíše ty studie ideový, kterou náš pan architekt zpracoval. A teď bude otázkou, nakolik se nám povede, ať už jít cestou spolupráce třeba s soukromým investorem, s kýmkoliv dalším, ale nejdřív zkusíme ve vlastních silách dokončit ten projektový záměr z obecné položky, kterou na projekty máme. Předpokládá se, že by v domě v jedné z nejstarších částí Jindřichova Hradce mohly vzniknout městské byty. V tuhle chvíli tak ta Nežárecká ulice je bohužel znehodnocená tou průjezdnou dopravou, takže člověk, který tam buď jenom projíždí autem nebo rychle prochází, nedá si tu práci, že by se zastavil a podíval se na ty jako hodně často původní vjezdová vrata, původní kování, je tam spoustu jako specifických prvků, tak může vlastně tuhle tu lokalitu docela opomíjet. A když si dáte ten čas a projdete si to místo, tak zjistíte, že ty domy tam mají opravdu jako velkou kvalitu a velkou hodnotu historickou. Tenhle ten dům byl bohužel v minulosti minimálně jednou přestavován na to dost necitlivým způsobem, takže já jsem rád, že v tuhle chvíli ve vlastnictví Jindřichova Hradce. Bohužel z toho, co tam vzniklo, jako v minulosti ta započetá rekonstrukce, tak se prakticky nic nedá použít a je to věc, která se bude muset odstranit. Nejenom, že to je nekvalitně provedeno, ale v podstatě ani to nemá žádnou logiku a estetiku. A já jsem k tomu udělal takové jednoduché koncepční schéma, kdy jsem se pokusil zase stejně jako v případě těch špitalských lomenodukilských kasáren, tam umístit nějaký přiměřený počet bytových jednotek. Přízemí by pak mohlo být využito pro nebytové prostory, ať už kanceláře, obchody, nebo do budoucna třeba i kavárnu. Je tam krásný, klidný, tichý dvůr a navazuje na to ještě jeden dvůr, kde zahradní altánek pro děcka, pak už navazuje ten zelený hřbet, který míří směrem ke Karlovu. A myslím si, že to je v podstatě i celkem pěkná lokalita pro nějaké rodinné bydlení. Ten počet těch bytů, který se tam dá umístit, není až tak velký. Mně to vycházelo okolo 10 bytů, ale zase je to jenom o tom pocitu, kolik by jich tam mělo být a jaké velikosti. Myslím si, že tam může být dost hezký prostor, jak toho předního, tak toho zadního dvora, tak aby tam byl nějakým způsobem doplněný ten rodinný život v těch bytech jako takových. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. Od ledna letošního roku má muzeum Jindřichohradecka novou ředitelku. Stala se jí Martina Machartová, která ve funkci vystřídala dlouholetého ředitele Jaroslava Pikala. Ten ve vedení muzea stál od roku 2001. Slavnostní inaugurace za účasti zástupců Jihočeského kraje se konala v pondělí 15. ledna. Už od roku 2001 působil jako ředitel muzea Jindřichohradecka Jaroslav Pikal, který ke konci loňského roku z funkce odešel. Já odcházím na základě svého vlastního rozhodnutí, čili mezi mnou a muzeem nebo mnou a zřizovatelem muzea podle mého vědomí není absolutně žádný problém. Čili s muzeem budu příležitostně samozřejmě navštěvovat a s jeho pracovníky udržovat běžné lidské kontakty. Myslím, že o tom, co se mi podařilo nebo nepodařilo, by měli asi mluvit i jiní lidé, protože kdybych začal všechno vyjmenovávat, tak by to mohlo znít hodně neskromně. Máme díky spolupráci s městem Jindřichův Hradec velmi zajímavé nové moderní expozice na Balbínově náměstí. Za druhé bych zmínil, že poprvé v historii muzea všichni pracovníci muzea sedí v adekvátních prostorách a konec konců dá se zmínit i to, že poprvé v historii města prakticky celá sbírka muzea je uložena ve vhodných prostorách. Ve výběrovém řízení na post ředitele muzea se objevili především lidé, kteří ho dobře znají. Nejlépe se v něm dařilo Martině Machartové, která tedy muzeum Jindřichohradecka od ledna letošního roku vede. Paní nová ředitelka Martina Machartová přišla s velmi dobrou koncepcí a u ní bylo vidět, že jako marketingový pracovník ví, že muzeum bez lidí není schopno žít.
Pro nás je to velmi důležité, protože tady jsou velmi dobré podmínky pro to, aby jsme mohli rozvíjet to muzeum. A to jsou nejenom bohatá sbírka jesliček, ale i krízové jesličky. To je, myslím si, velká doména právě tohoto muzea a proto i naše zahraniční cesty, které jsme na konci roku podnikli, vedou k tomu, abychom navázali spolupráci s naším příhraničím. A to právě paní ředitelka též ve své koncepci zdůrazňovala a to se mi strašně moc líbilo. Odcházejícímu řediteli, s kterým jsem měl možnost 7 let spolupracovat, musím říct, že mezi námi se objevil takový jako přátelský kontext a musím říct, že já jsem člověk, který vůbec nepatří do toho jejich rangu. Já jsem strojař, ale pan doktor Pikal je člověk z venkova a já bych mu chtěl popřát, aby mu sloužilo hlavně zdraví. Hlavně zdraví, aby si naplňoval své cíle, své koníčky, aby si toho důchodu co nejvíce užil. A paní ředitelka, teď bych popřál, aby její kolektiv se rozrůstal, aby byl stále tak optimistický, aby byl přátelský, aby byl loajální a aby skutečně, jako ona ve svých 5P, napsala i 5 etických kodexů, aby chtěl spolupracovat. Já jsem o tom přesvědčen, že tady jsou lidé, kteří spolupracovat chtějí. Nová ředitelka Martina Machartová v muzeu Jindřichohradecka pracuje 4. rokem. Dosud vykonávala 3 profese. To, co mají v jiných muzeích 3 pracovníci, tak já jsem byla produkční, který v podstatě plánuje, realizuje, organizuje veškeré velké muzejní akce. To znamená Velikonoční veselice, Běžná věž, Muzejní noc, Jindřichohradecké jinohrádky. Pak jsem pracovala jako marketingový a PR pracovník a tisková mluvčí muzea. No a třetí taková v podstatě pracovní pozice byl muzejní edukátor. Muzejní edukace byla v podstatě mým miminkem, které jsem si vypiplala. Je to práce, která mě nesmírně bavila a naplňovala, takže určitě i v mé nové roli si část této pozice zanechám. K přihlášení do výběrového řízení novou ředitelku pobídli kolegové z muzea. Já, abych pravdu řekla, tak bych asi do toho už dobrovolně ani nešla. Říkala jsem si, že už jsem stará dost na to, abych zdolávala nějaké výzvy a že to nemám zapotřebí a že má předchozí pracovní pozice mě dostatečně naplňovala a přinášela mi radost. Pak jsem vše zvážila a řekla jsem si, ano, půjdu do toho a šla jsem do toho na 100%, tak jak jdu do všeho na 100%. Martina Machartová se těší na to, že naváže na práci svého předchůdce. Těším se na spolupráci se svými mými kolegy a já budu mít dveře otevřené pro všechny dobré, nové, zajímavé nápady, myšlenky a projekty. A já věřím, že se mi tyto projekty podaří spolu se svými kolegy realizovat a obohatíme tím kulturní život našeho regionu. Ráda bych poděkovala všem, kteří mě na této cestě podpořili a já věřím, že vytvoříme společně prostředí, ve kterém budeme moci realizovat spoustu nových zajímavých projektů. K tomuto účelu jsem si vytvořila model, jež jsem pracovně nazvala 5P, který bude základem naší firemní kultury. Budu usilovat o to, abychom se všichni podíleli na vytváření příjemného, přátelského, pozitivního pracovního prostředí, které bude založeno na 5 etických hodnotách, jež pro mne byly celý můj profesní život stěžejní. Vzájemný respekt, důvěra, loajalita, ochota spolupracovat a úcta. Slavnostní uvedení nové ředitelky do funkce se za účasti zaměstnanců muzea Jindřichohradecka a zástupců Jihočeského kraje konalo v pondělí 15. ledna. Martina Machartová na setkání představila svou vizi, podle které má být muzeum centrem, které propojuje bohatou regionální historii a přináší ji blíže srdcím návštěvníků. Díky rozsáhlé sbírce obsahující více než 100 000 sbírkových předmětů budeme živoucím centrem pro vzdělávání, bádání, inspiraci. Naše mise spočívá v poskytování přístupu k bohaté historii regionu prostřednictvím interaktivních expozic, výstav a edukačních programů, komentovaných prohlídek, workshopů, přednášek, konferencí a doprovodných akcí. Muzeum bude místem setkávání, diskuzí a komunitních aktivit. Cílem je zvýšit povědomí o dědictví regionu a jeho vlivu na českou kulturu a historii, přičemž
čemž se budeme snažit oslovit široké spektrum návštěvníků od místních obyvatel a školních skupin až po turisty a milovníky kultury. S využitím moderních technologií, atraktivních výstav a vzdělávacích programů vytvoříme inspirativní prostředí, které podněcuje zvídavost, učení, kreativitu. Při zachování tradic a historické autenticity chce muzeum reflektovat aktuální trendy a potřeby návštěvníků, aby se stalo nedílnou součástí kulturního života regionu a přispělo k jeho rozvoji. Muzeum bude místem, kde se historie stává přístupnou, inspirativní a relevantní. Bude centrem, které nabízí inovativní a interaktivní zážitky, které vzbuzuje touhu po poznávání minulosti a umění prostřednictvím kreativních výstav a poutavých expozic. Během inaugurace nechybělo ani předání dárku a poděkování bývalému řediteli muzea Jindřichohradecka. Já bych chtěla také poděkovat bývalému panu řediteli doktoru Jaroslavu Pikalovi za jeho více než 20leté působení v naší organizaci. Vedl organizaci, která díky jeho předchozí činnosti zkvétala a stojí na pevných základech. Instituci, která perfektně funguje, má skvělé odané zaměstnance a díky tomu všemu nevyžaduje žádné velké razantní změny. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. Přijímací zkoušku na nečisto nabídne všem zájemcům o studium střední odborná škola v Jindřichově Hradci. Spojená bude s prezentací maturitních i učňovských oborů při dnu otevřených dveří. Já bych chtěl pozvat všechny budoucí žáky středních škol, to znamená tedy ti z 9. tříd, aby se přišli k nám podívat 25. ledna, kdy bude na všech pracovištích naší školy den otevřených dveří. Chtěl bych ještě připomenout, že součástí tohoto dne bude také vykonání takzvané zkoušky, přijímací zkoušky na nečisto, a zvláště v tomto období, kdy se chystá na žáky 9. tříd nějaký nový model té přijímací zkoušky, nemyslím si obsahově, ale spíš ten proces, tak bych doporučoval, aby se tohodle toho klání na nečisto zúčastnili. Myslím si, že budeme mít nějaké informace už toho 25. ledna, které bychom jim mohli ještě i přiblížit, eventuálně si s nimi o tom popovídat. Takže den otevřených dveří probíhá od 8.30 do 17 hodin a platí to pro všechna pracoviště, jak tedy tu budovu sídla, to znamená u nemocnice, kde jsou maturitní obory, tak na učilišti, tak na středisku odborného výcviku na Novém dvoře. Novoroční setkání klubu Historie letectví nabídne tradiční ohlédnutí za loňským rokem. Tentokrát už v pátek v konferenčním sále Muzea Jindřichohradecka. Dovolte mi prosím, abych vás všechny co nejsrdečněji pozval na první přednášku, na první akci klubu Historie letectví Jindřichův Hradec, která se bude konat v lednu v roce 2024 v prostorách zde konferenčního sálu Muzea Jindřichohradecka. Je to již tradiční přednáška, která se jmenuje To nejlepší z činnosti, tentokrát za rok 2023. Přednášet to budu já jako předseda klubu s Radkem Novákem a s dalšími kolegy. Určitě budeme vzpomínat 30. setkání letců v Jindřichově Hradci, vlastně jubilejní, poslední a velké. Zaspomínáme na Letecké muzeum Dešná, kde jsme udělali velmi výrazné změny. Chceme představit pokračování renovace repliky Spitfireu z filmu Tmavomodrý svět. Určitě a největší blok budeme věnovat naši expedici Péreminde 2023, kdy jsme s kolegy jeli po Německu po vlastně válečných lokalitách. Zaspomínáme nedávno zasnulého našeho kamaráda pilota kosmonauta náhradníka Oldu Pelčáka a další a další jiná témata. S tím, že budeme vlastně během těch dvou hodin promítat dokumenty, jak z Jindřichohradecké televize z archivu, tak z archivu kolegy Ládi Vondrky, budeme promítat fotografie a archivní materiály. Vstup je volný a těšíme se s vámi na setkání v pátek 26. ledna 2024 v 18 hodin zde v konferenčním sále Muzea Jindřichohradecka. Městský ples Jindřichova Hradce má letos už jubilejní ročník. Pořadové číslo 30 chystá městská kultura na poslední sobotu v měsíci. A program bude stát skutečně za to.
Rád bych pozval ještě příznivce dobré zábavy na 30. reprezentační ples města Jindřichův Hradec. Koná se 27. ledna v kulturním domě Střelnice. Celým večerem bude provázet herec Petr Rychlý, bude hrát orchestr Karla Vlacha, půlnoční překvapení zajistí Pepa Vojtek a co se týká přetančení a tanečního vystoupení, to je překvapení, budou finalisti ze Stardance České televize z pořadu. Do Jindřichova Hradce míří Lukáš Pavlásek. Se svojí woman show pobaví všechny pod střechou kinosálu na Střelnici poslední pondělí v měsíci. Městská kultura Jindřichův Hradec vás zve v pondělí 29. ledna od 19. hodin do kinosálu kulturního domu Střelnice. Můžete zde navštívit one man show jednoho z nejznámějších a rozhodně nejvýraznějších českých stand-up komiků Lukáše Pavláska. Jeho celovečerní pořad Planeta slepic vás provede světem mezilidských vztahů, udržitelnosti a všelijakých každodenních i ne zas tak obvyklých situací. V prodeji už zbývají poslední volná místa, proto s nákupem vstupenek dlouho neváhejte a zajistěte si svá místa včas. Vstupenky jsou v prodeji na pokladně kulturního domu Střelnice a online na kultura.jh.cz. Vysokoškolské vzdělání v oboru management nabízí Jindřichovohradecká fakulta pro bakaláře, magistry i doktory v denní i dálkové formě. Získat titul bakalář jde i v oboru procesní řízení. Informace jak o studiu, tak o přijímačkách škola nabídne během středečního dne otevřených dveří. I v letošním jubilejním roce, neboť v letošním roce slaví Fakulta managementu v Jindřichově Hradci 30 let své existence, budeme pořádat pro zájemce o studium na naší fakultě Dny otevřených dveří. Ten první, kterému říkáme zimní den otevřených dveří, přece jenom je zima, proběhne ve středu 31. ledna a budeme začínat v 10 hodin v prostorách dvorany, kde na všechny zájemce o studium bude čekat, jak už je u nás zvykem, snídaně nebo takové malé občerstvení na příjezd. Samozřejmě řada informací o tom, jak to studium u nás funguje, jaké jsou podmínky přijímacích zkoušek, a to vše si budou moci zájemci o studium vyslechnout nejenom od představitelů fakulty, ale především z úst našich studentů, kteří jsou v podstatě ti nejpovolenější, protože ti ten život na té fakultě žijí a můžou předat ten svůj pohled právě zájemcům o studium, kteří by u nás chtěli studovat. O pěších túrách a poutích s duchovním přesahem bude další z přednášek pořádaných městskou knihovnou v Jindřichově Hradci. O svých cestách po Evropě tady promluví Karolína Píchová. Jménem městské knihovny Jindřichův Hradec bych chtěl pozvat naše čtenáře na přednášku ředitelky Jindřichohradecké charity paní Karolíny Píchové s názvem Řídě na cestách. Pěší putování je obohacující aktivitou pro tělo i mysl, ale zároveň může přinést i řadu výzev. Své o tom ví také Karolína Píchová, která má za sebou již několik poutí. Absolvovala též poutní cestu do Říma dlouhou 930 kilometrů. Pouť spojila s úmyslem vybrat za každý kilometr 100 korun na pomoc lidem na okraji společnosti. Přednáška se uskuteční 31. ledna od 16.30 v poslechovém sále městské knihovny. Studenti, žáci, ale i dospělí kreativci mají i letos šanci probudit své návrhářské fantazie a otisknout je do vlastního textilního modelu. Návrhářskou soutěž pořádá po loňské úspěšné premiéře opět Dům gobelínu kulturních tradic a řemesel. Všechny modely se předvedou na soutěžní přehlídce v červnu. Do března je čas podat si přihlášku. Textilní fantazie umožňuje proměnit ve skutečnost stejnojmenná soutěž pořádaná Domem gobelínů, kulturních tradic a řemesel. Už druhým rokem oslovuje všechny, kteří mají blízko k módnímu návrhářství. Letošním tématem jsou inspirace z výjevu tapisérii Marie Houp Tajnicerové. A takovou novinkou v letošním roce je ještě jedna kategorie, to znamená, že školy, studenti, žáci mají svoji kategorii. Týmy i jednotlivci ze škol předvedou stejně jako všichni ostatní tvůrci z kategorie pro veřejnost vlastní výtvory na finální módní přehlídce. Ta se po vzoru loňské premiéry chystá na oslavy Dnů města Jindřichova Hradce. Jsme rádi, že vlastně už ten první ročník se setkal s velkým ohlasem.
módní přehlídky se zúčastnila řada modelů a vlastně soutěžící byly všech věkových kategorií, to znamená od těch nejmenších až po dospělé. První ročník byl inspirován motivy města a oděvní modely byly opravdu překrásné. Každý model má možnost být doplněn oděvními doplňky, ať je to klobouk, kabelka a nebo další doplňky dle uvážení soutěžících. Přihlášky do soutěže přijímá Dům Gobelínů do konce března. Pak je ještě čas stříhat, špendlit i šít. Až 2 týdny před červnovou přehlídkou je potřeba zaslat fotku a popis modelu. S hotovým dílem potom soutěžící přijdou na nácvik módní přehlídky. Účastníci soutěže budou zasílat grafický návrh modelu a potom je nutné, aby si zajistili modelku nebo osobně předvedli svůj model na módní přehlídce, která je současně soutěžní, to znamená porota podle několika kritérií hodnotí. Těch kritérií bylo v loňském roce několik, ať to byla kreativita, nápaditost, zpracování. Vítězné modely budou stejně jako v loňském roce vystaveny v Domě gobelínů, kulturních tradic a řemesel, a to až do konce roku. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika. Fotbalisté z Jindřichova Hradce najeli po vánoční pauze na intenzivní přípravu. Pro jarní část divize mají jasný cíl – udržet se v republikové soutěži, kam se na podzim vrátili po jednom roce hraní krajského přeboru. Po 4letém působení v republikové soutěži sestoupil fotbalový klub 1910 Jindřichův Hradec do krajského přeboru na jaře 2022. V nižší soutěži ale áčkový kádr od Vajgaru rozhodně nehodlal zůstat. Stačila jedna úspěšná sezona a loni na podzim se Jindřichův Hradec opět vracel do divize. Zase u nás došlo k významným změnám v kádru před sezonou. Odešlo, tak jako v loňské sezóně, asi 8 hráčů, především zkušenost. Podařilo se nám dokoupit nebo doplnit kádr 5 mladíky, takže jsme opravdu nevěděli, co od toho očekávat. Nicméně mládí přineslo energii, přineslo pohyb na hřiště. Tým si sednul a v první polovinu soutěže musíme hodnotit velmi kladně. Energetické zápasy především z první půlky podzimu vystřídaly komplikace spojené hlavně s úzkým kádrem. V posledních kláních musel vlajkový tým od Vajgaru dobírat hráče z dorostu. Opravdu to mělo energii, dařilo se nám výsledkově, pak začala přicházet zranění a ten závěr podzimu už to bylo o vůli a ty poslední 2 zápasy už jsme nezvládli především výsledkově. Celková bilance podzimu je pro Jindřichův Hradec 6 výher, 2 remízy a 7 proher. S 20 uhranými body přezimoval áčkový tým na 9. místě tabulky. Do jara je pro fotbalisty od Vajgaru výzva zapracovat na obraně a zacházení s agresí. Jistotu mají hráči podle trenéra hlavně v útoku. To je ta útočná fáze, to je opravdu rychlost našich mladých hráčů po stranách, přechod do rychlého protiútoku, to si myslím, že jsou naše silné stránky. Co nás teda zlobí, tak je opravdu energie, především útočná fáze, kdy opravdu jsme nebezpeční, kdy kluci jsou agresivní na soupeřově polovině. Na té vlastní, co máme problémy, tak jsou standardní situace, kde se opravdu musíme zlepšit, protože příliš mnoho gólů jsme dostávali především po rohových kopech a volných přímých kopech ze stran. Po vánoční pauze najeli fotbalisté od Vajgaru na intenzivní přípravu teď v polovině ledna. Před startem jarní části si nachystali soustředění i 6 přípravných zápasů. Poprvé na ostro si zahrají proti Tachovu. Tým ze spodní části tabulky přijede do Jindřichova Hradce sehrát první jarní klání divize v sobotu 9. března. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika. S reportážemi jsme došli na konec. S dalšími zprávami z Jindřichova Hradce ale můžete počítat opět zase v pátek. Tak se do té doby mějte co nejlíp.